fakt nevím, co jsem vlastně chtěl říct. Občas mám problém, kde jsem zas noci byl a ráno si přeju, abych se nenarodil. Místo na výdrž sázím na techniku, taky pamatuju 10 let olympiku. A někde v noci, když nemůžu spát, mám divnej pocit, že bych se měl možná bát. Časy se mění, to se prostě stává a lidi některý skoro nepoznávám. A ty, co se zdáli, že jsou nesmrtelný, umírají. Tak jdem, dokud ještě můžem. Tak jdem, až tam, kam to půjde. Dneska to klidně může už být naposled. Někdy si říkám, kolik zbývá mi let a jak dlouho můžu ještě tak rychle jet. Kde končí cesta, po který jdu, jestli už zítra na to nedojedu. Zatím jsem vždycky stejně nakonec vstal, i když mi každý předtem odpočítal. Ale jednou to přijde, potom Pán Bůh s náma, až budu splácet dluhy i s úrokama. Časy se mění, to se prostě stává a lidi některý skoro nepoznávám. A ty, co se zdáli, že jsou nesmrtelný, umírají. Tak jdem, dokud ještě můžem. Tak jdem, až tam, kam to půjde. Dneska to klidně může už být naposled.